Přátelé, přeji vám hezký večer u dnešních nebezpečných vztahů. Musím říct s úsměvem, že začínáme novou tisícovku. To proto, že včera jsme tak trošku slavili. Ale ten dnešní příběh bude hodně specifický a troufám si říct také hodně bolavý. Svůj příběh napsala Ivana a netýká se ani tak Ivany, jako spíš její tchýně. Ivanko, hezký večer. Hezký večer. Pojďme rovnou k vaší rodině, pojďme rovnou k babičce. Já jsem říkal na jedné straně, že to není příběh, který by se stával často, ale na druhé straně o těch nejstarších, které máme v rodině, tak o těch mluvíme buď to v té přítomnosti, kdy nám pomáhají, anebo potom většinou už v minulosti, protože nejsou. Já jsem šťastná, že momentálně můžu ještě o babičce Marii mluvit zatím v přítomnosti. Což je ale super. Je na tom tak jako, psychicky špatně, že se jí nechce už dál pokračovat a to mě strašně trápí. Mám pro ní 3 vnoučata krásný, má další vnučku, která jde na vysokou. Nemá co ztratit, akorát na jaře jí bohužel zemřel manžel, který ji oporoval, protože mě před 8 lety zemřel manžel, syn paní Marie, jako babičky. Měl nehodu na motorce a zanechal po sobě 3 krásné děti. Sice já jsem zabezpečená. Jako jo, sirotčí důchod mě nějak tak zabezpečil, ale ty děti potřebují tu babičku taky. Jo, ty vnoučata jsou šťastný, když s ní můžou trávit momenty, ale bohužel babička je jako na tom takovém stádiu, že už se jí nechce nic, od té doby, co jí umřel manžel Josef. Tak byli spolu, ale zase na druhé straně strašně dlouho. To je takový to spojení, o kterém se našim generacím už fakt spíš sní. Určitě. To nejde říct ani jinak. Když to vezmu v tom kontextu vlastně věcí, které se dějí, tak babička je smutná. Babička je hodně smutná, už nechce pokračovat dál. Víte, jak to v životě někdy chodí, že lidé, kteří jsou na sebe napojeni tolik let, tak si opravdu už nepřejí tady být. Je to pravda. Protože pro ně život ztrácí smysl a musí se najít sakramentská nit k tomu, aby je znovu připoutala. Určitě, ale má tady fakt úžasný 4 vnoučata. Ale to ona si asi uvědomuje, ne? No, už to není takové, jaké to bylo dřív. Už to pociťují i ty děti. Jo, nejdou do lesa na houby, nechce se jít nikam, nechce jít na borůvky, jo, nechce vnučku učit péct, nic jí nebaví, rezignuje, na procházky nechodí s námi, také chodívala dřív. Tenkrát samozřejmě, když mi umřel manžel Martin, tak to taky nebylo jednoduché, ale stále měla aspoň tu oporu ve svého manžela, pana Josefa. A teď je úplně když si ale vezmete, vše. Tak život vlastně Marie je takový, že se jí celý rozkutálel, když to řeknu takhle, protože víte, že ten život nebyl úplně přívětivý a byly situace, které si žádná máma nepřeje a já teďka mířím k jedné, o které se budeme dneska bavit a která vlastně žádné mamince úplně nepřidá a to není teď, nemyslím jenom smrt vašeho muže, ale myslím i na jiného jejího syna, k čemu se dostaneme, ale jedna dobrá zpráva určitě je a to je ta, že babička se rozhodla, že sem přijde. Tak to je super. To si myslím, že je úplně věc, která se nepředpokládala. Tak, ta se nepředpokládala. Vy jste jí nevěřila, ne. My jsme jí nevěřili. Nakonec ani vnoučata jí moc nevěřili, že by sem babička mohla přijít. A babička tady je. Tak to je super, skvělá zpráva. A pro babičku máme jedno překvapení, o kterém ale nevíte ani vy. No. A my jsme to nechtěli, abyste to věděli. Aby to bylo opravdu překvapením ze vším všude. Pojďte mi ale říct, jaká vlastně Marie je. Kromě toho, že je to babička, která miluje svoje vnoučata a která úžasná, vitální ženská, na věk 64 let vůbec nevypadá. Je s ní sranda, dokáže spoustu věcí naučit, včetně, já nevím, vaření. Mě naučila hodně pomoc v domácnosti s vnoučatama, protože jako 3 děti. No to je jasný. Ty docela dají záhu, co si budeme povídat.
úžasný človíček, nabitá energií byla stále, dokázala tu lásku dát i ostatním lidem, kteří nebyli z rodiny. Opravdu úžasný člověk. Hmm. Proto by si zasloužila opravdu jít dál a nemyslet na to nejhorší. Má tady stále ještě nás všechny okolo. Jinými slovy, má smysl svého života. Měla by pokračovat prostě. Určitě by měla pořád pokračovat. Je, a teďka to řeknu trošku jinak. Někteří staří lidé, a píší mi to i v dopisech, už si připadají zbyteční, neužiteční, mm-hmm. na obtíž a já nevím, co všechno. Toto Marie rozhodně není. A já si myslím, že takhle nemůže uvažovat žádný starý člověk. Mm-hmm. Pokud ho netrápí vyloženě zdraví, že by to obtěžovalo. To není zas tak závažný. Jeho samotného. Mm. Tam není jako, co se týká zdraví, nic tak závažného, spíš tý psychický a citový stránce. Jasně, tak tam už je to potom problém. Já když vezmu vlastně Karolínu, která bude naším dalším hostem, uh-huh. jaký vy máte vztah s Karolínou? S Karolínkou, my jsme jak sestry. Fakt, to je úplně úžasný človíček taky. A my jsme opravdu jak sestry. Já ji mám strašně moc ráda. Hmm. Tím, že je i věkově o nějakých 10 let mladší než vás, já, jasně. Tak teď jsem pyšná na to, že chci jít studovat vejšku do Plzně. A chci právě aspoň k babičce, že by tam mohla bydlet, jasně. aby mohla do školy chodit. Takže jestli by to aspoň té babičce pomohlo, paní Marii, že by tam měla aspoň tu vnučku, tu Karolínku, ale jinak to je taky skvělý človíček. No, já to jenom říkám z toho důvodu, že Karolína s váma tahne ty opratě úplně stejně, protože říká, že babička najednou je opravdu tou vyměněnou a babička rezignovala na spousty věcí, což nám za chvíli Kája řekne sama, až sem přijde. Ale mě zajímá spíš ještě ta věc, která je strašně důležitá, jestli si toto dokáže říct rodina pohromadě. To znamená, jestli o babičce, to není tak, že mluvíte jenom vy, vaše děti, a na druhé straně Karolína, její rodina, anebo jestli dokážete vy mluvit všichni společně. Komunikuju i s Karolíněným otcem Ivanem, mým švagrem. Mm-hmm. Ten taky je na tom špatně, jako co se týče psychiky, protože kouká na to, jak maminka se trápí, přišel o tatínka, o bratra, taky to určitě není jednoduchý, ale má manželku, má tam zase jinou oporu, jo, mají jiný životy. Karolínka jim brzo vylítne z hnízda, tudíž jasně. pak budou mít zase jiné potřeby. A zase si budou ten život prostě užívat jinak. Trošičku jinak. No, já jsem říkal, že Karolína je tady, já jsem za chviličku pozvu, aby nám ona sama řekla, jak vnímá ten váš, teď budu říkat problém, protože vy jste sem přišla s problémem, ano. který se jmenuje babička. Ano. A vy chcete, aby babička byla opět tou správnou babičkou. Ten živel, který byla vždycky. Aby věděla, že vás má a že ve vás má oporu a že je prostě nenahraditelná. Mm-hmm. Karolíno, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Já nevím, jestli to máte nejsnažší anebo nejsložitější, protože na jedné straně jsou plány, které se plánují většinou u mladých lidí dlouho a potom se díky osudu ty plány změní. Je to tak. A hlavně já jako mladší člověk vnímám tu negativitu teďka té babičky, jako přijde mi, že víc. Mm. Ještě víc, že já jsem ji vlastně vnímala jako hodně energetickou a hodně mi pomáhala, chtěla mi pomoct, i neříkám, že teď ne, ale byla tam větší ta energie, větší chtíč. Hmm. A teď, když přijdu domů k ní, tak už tam není taková ta radost, ta pozitivní energie. Cítím tam prostě tu negativitu. Tu nechuť. No, tu nechuť. K čemukoliv, v podstatě. Teď jste řekla to hlavně asi k čemukoliv, ale já, když se vrátím úplně na začátek k těm vašim plánům, já vím, že už když jste byla na střední, tak jste se rozhodla, že budete studovat vejšku, že tu vejšku budete studovat v Plzni a tam jste měla vlastně tu výhodu, že jste nemusela hledat žádnou kolej, žádný privát, prostě babička s dědečkem tam bydleli a babička s dědečkem vám nabídli pokoj, tak jako ho máte doma, to znamená, že byste prostě normálně fungovala a bylo by to v dobré atmosféře. Bohužel stalo se to, co se stalo, dědeček odešel a zůstala babička.
Ale babička ty plány nezměnila. Babička vás přivítala, vy u babičky bydlíte, ale... Ale. No, ale. Už jsme se domlouvali na začátku, když dědeček ještě tady byl, že si budu moct předělat byt nebo pokoj podle svýho a že si budu moct v podstatě dělat, co chci. Mm-hmm. Ale říkala to s takovým nadšením a že mi chtějí oba pomoct s tím. Abyste se tam cítila dobře. Aby se tam cítila dobře právě a byla tam prostě i ta pozitivní energie, takový to... Ta chuť. Ta chuť a to srdce v tom. Mm-hmm. A teď, když se s babi domluvím nebo bavím o tom, tak mi řekne, jo, dělej si, co chceš, je to na tobě. Mm-hmm. A už tam nemá právě to. Už tam není ta chuť. Vy to vedete tomu. Prostě tak, jako, že to vzdala, že jí je jedno, co v tom bytě uděláte. Takhle to mám chápat. Ano, přesně tak. Rezignovala prostě úplně na všechno. Já vím, protože vy jste to psala, vy jste to říkala mým kolegům, že babička mluví pořád o smrti, že mluví o tom, že už tady nebude a že to je krátký. Chce za dědečkem a... Ono to není tak snadný, že si člověk řekne, já tady nebudu, nebo podobně. I když znovu se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku, to je to napojení. Mm-hmm. To je to, že některé věci bohužel v životě fungují tak, že když lidé spolu jsou tak dlouho, tak v častých případech spolu rychle odcházejí. Mm-hmm. A já chápu, že ten byt je takový prázdnej, když tam ten děda není, ale zase teď přijdu já, nebo chci přijít a můžu jí taky tu radost, nebo můžu jí tu radost dát a můžu jí to nějak vynahradit, to, že ten děda tam není. Jasně, ale to babička nechce, protože babička sedí v kuchyni za stolem a nepustí si ani... rezignovala nepustí si ani televizi, nic nedělá, nic neupeče, nic neuvaří, prostě nic. Tak prázdno. Přitom dřív jsme spolu pekli na Vánoce, spoustu... Učila mě. Zkoušeli jste s babičkou o těch věcech ale mluvit? Zkoušeli, jako, babička rezignuje. Jako, zkuste mi říct, jak to vypadá, že přijete, teďka to vezmu na vás. Dobře. Přijdete prostě, Ivano, jako k ní na návštěvu. Mm-hmm. A jak ta návštěva vlastně dnes vypadá? Dnes ta návštěva vypadá asi tak, že přijdou, poklidím, protože paní Marie už momentálně není ani povzbuzená na to, aby udělala základní pravidla doma, jo, že neumeje nádobí, teď je to jedno, jo, tak se to umeje večer nebo druhý den, nebo přijde jsem Karolínka, jo, musí jít vysávat. Přitom dřív tam jste mohli jíst z podlahy. Ale teď tak strašně rezignovala, já už tady nebudu a stále omlívá furt jenom jedno a to samý. Já už tady nebudu, Jozívku, vem si mě s sebou nahoru, já už tady nemám proč být. A i přesto, že jí s Karolínkou vysvětlujeme, že tady má ještě vlastně nás, jo, i přesto, že ten Martin teda jako tady není, tak ještě ode mě vlastně 3 vnoučata plus Karolínku, tak furt si jí to snažíme vysvětlit, přineseme jí buchtu, nedá se ani to buchtu, dřív jsme poklábosili, takový špatný s ní, úplně laxní přístup ke všemu. Nechodí ven, nebaví se se svýma kamarádkama, s kterýma, nebo se sousedkama, s kterýma se bavili o všem možným. Už vůbec sousedky ani oni v podstatě neví. Takže vaše návštěvy se vlastně promítly teďka do podoby toho, že přijdete uklidit byt? Přijdete vyprat, vyžehlit? Nic neslyšíme, nic hezkého neslyšíme. Stále omlívá dokola, já už tady nebudu, Josefe, vem si mě nahoru. Já musím říct sám za sebe, naprosto upřímně, že my jsme se s tím vaším příběhem nevěděli moc rady. Protože na začátku to vypadalo i tak, že babička nepřijde, což se teda nakonec ukázalo. Což se divíme. Jako liché a babička sem přijde. Možná svoji úlohu zahrálo to, že jsme jí řekli, že pro ní máme překvapení a budu upřímný, spousta lidí prostě překvapení miluje. Mm-hmm. A na druhé straně víte, co musím říct, ale já jsem si vždycky vaší babičku představoval
jako takový věchýtek, jako, jako opravdovou babičku. Teď mi to odpuste s tím šátkem a prostě, no prostě babičku, která tak strašně dlouho žila se svým dědečkem. Mm. A ono se nakonec ukazuje, že s dědečkem se seznámila velice mladá. Mm-hmm. To, že spolu byli tolik let, tak to je prostě krásný. Ale ona je to vlastně krásná žena. Je? Mm. Ona je opravdu svým zezřením strašně vitální. Dbala za sebe vždycky. A když chce, tak dokonce mluví, dokáže se usmát. A i pro ty kamarádky, s kterými se scházely, i pro ty sousedky, v sousedství byla vždycky takový zářící. Zářící taková kamarádka. Hmm. Já to teďka říkám jenom z toho důvodu, že právě k tomu došlo, k tomu mému překvapení, když jsem babičku viděl, protože říkám, já o ní mluvím jako o babičce, jako takové té, tak jak kdybyste znali moji babičku na Slovensku, prababičku, tak to je přesně ta zástěra a takový to krásno a jak chodila vždycky k té krávě ji podojit nebo ke koze a tak dále, tak to vaše babička. Babička je v bytě, no, že babička je, opravdu nemůže. Babička je městská prostě, takhle to řekněme. No a my jsme babičku, respektive naše kolegyně, poprosila babičku, aby se snažila přijít s dobrou náladou vitální, aby se tu cítila hezky, aby přišla krásná tak, jak se chce líbit. Doufám, protože, že když uvidí nás dvě, že jsme tady, tak ji to potěší taky. Já doufám, že ano, ale promiňte mi to, myslím si, že stejně se nejvíc těší na to překvapení. Mm. Které překvapí, myslím si, i vás. Takhle. Maruško, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte opatrně. Děkuji. Prosím. A opatrně. Sluší vám to? Jo, děkuji. Krásná babička, městská babička. Smutná babička. Já vím. Maruško, je mi to moc líto. Je mi to moc líto a myslím si, že nemusím používat ani zdvořilostní fráze, že bohužel život takový je. A já jsem to nedávno psal i na sociální sítě úplně v jiném kontextu, v rodinném, že bohužel všichni máme vyměřený čas a někdo, chvála Bohu, delší a někdo bohužel ten kratší. Víte, když bych to měl odlehčit, tak spolu s vaším manželem jste spolu prožili krásný život a dlouhý život. Tolik let, to je prostě neuvěřitelné. Šťastný život. A to se málo kdy vlastně povede, že jo? Když to člověk dneska vidí kolem sebe. Takže bylo to nádherný. A potom vlastně to bylo to horší, že ten člověk odejde prostě během chvilky, náhle. Vlastně zemřel na jaře na zápal plic. Nikdo to nečekal, protože v to té době poměrně zdravý člověk, že jo, samozřejmě takový ty nemoci, co už se vztahují k těm letům. Bylo něco starší než já, takže něco už tam taky bylo, ale tohle to byla opravdu taková, řekla bych, pecka pro všecky, no. Já se s tím nemůžu srovnat, já si říkám, co jsem komu udělala, že ten život vlastně už si se mnou tak zahrává, že tohle to bylo poslední, k čemu jsem se upnula. Já vím, že tady mám vnoučátka a tady Karolínku, která je šikovná holka, bude na vysokou školu, bydlí u mě, může u mě dál, ať si u mě bydlí, jako. Ale prostě přišla jsem takovýho celoživotního partnera, parťáka do nepohody, i ty radostné chvíle. Všecko jsme prožívali vlastně celý život spolu, pořád jsme byli spolu. A je to strašný, protože už i předtím vlastně to bylo taky pro mámu, když jí umře syn, že jo. Tak to o tom ani nechci mluvit. Tady s Ivankou jsme si prožili. Hrůza prostě, taky náhle, na motorce. Konec, šmitec, prostě hrozný. Tak si říkám někdy, jako čím jsem si tohleto, co jsem komu dělala. A to vám neumím odpovědět. No, nejsem se ani vědoma toho. Někdy se to tak všechno stane. Je mi smutno. Je mi hrozně smutno. Říkám,
Karolínka, taková šikovná holka, a tam bydlí a říkám, Karolínko, udělej si všecko, co chceš podle sebe, jenom prosím tě, už nepočítej jako ani malý, prostě ať už já jsem se snažila pomáhat, víš to, viď. Vždycky jsem snažila ulehčit hodně práce. Ale já už na to nějak se necítím, já na to prostě nemám. Cítím strašnou prázdnotu. Nevím, co k tomu dál říct. Je mi smutno. Maruško, jste rezignovala. No, nevím. Na mém místě, kdo by jako už... Já vím, ale... A to já... ještě ani nevíte, to prostě od syna jsem přišla, teď o manžela. A to, co se stalo ještě před lety, no o tom už nechci prostě vůbec mluvit, že jo, co se stalo. A co se stalo? No, já o tom opravdu nechci mluvit. Já bych vás o to poprosil, protože člověk, který má v sobě vzpomínky, který... To akorát ta vzpomínka je taky příšerná, protože 3 syny. Z toho jeden dělal takovou věc, která se prostě nedělá. Neviděla jsem ho 20 let, nezachoval se dobře. Co udělal? To opravdu chcete vědět, to mám povídat, co udělal. Chci. Sebral doma rodiny, takový jako šperky, peníze, úspory, zmizel. Neviděli jsme ho strašně, 20 let jsme ho neviděli. Tak to je prostě taky strašný pro rodiče, že jo, když vložíte všechno do svých dětí, snažíte se vychovat podle svého nejlepšího svědomí, aby z nich byli správní lidi. Rozumím. Já osobně ho ani neznám, Martin o něm vůbec nevyprávěl. Zavrali ho. Taky nechtěla ani nějak o něm mluvit, jako to jsou věci, kterým asi člověk nechlubí. A jestli to dobře chápu, tak on ani neví, že tatínek je posledný. Ne, my nevíme o něm vůbec nic, takže si myslím, že on taky neví nic. Já nevím, prostě ten se propad. No, pak se to stalo s Martinem. No, to je strašný, jako pro mámu, to je strašný. Já jsem vlastně přišla o 2 syny. No a teďko poslední, opravdu. Láska mýho života, prostě tady není, tak já nemám pro co žít. Nemám, já vím, že mám tady, já to vím, ale jako je to smutný. A máte ještě Ivana, my jsme, samozřejmě se přiznám, Karolínko, my jsme zvali vaše rodiče, ale oni se na to tady moc necítili, takže jste tady vlastně vyslanec té vaší větve, když to takhle řeknu a zjednoduším. Chápu to dobře, že to propojení s tetou vlastně a jejími dětmi tak je velký. Máte vlastně 4 úžasný vnoučata, což je super. Já si to strašně vážím, že ho teď oni vědí, jak jsme chodili na vejlety a jak jsme se měli opravdu krásně. Maruško, a já se z toho nemůžu prostě dostat, nějak mi to nejde. Já nechci používat takový ty fráze, že čas všechno zahojí a tak dále. My oba dva víme, jak to... Já už na to nemám tak moc času, že jo, ve svých letech taky. Je mi 64 a já už si říkám, že nevím, jestli čas něco ještě může zahojit. A já si myslím, že člověk v každém věku, a myslím si to, dokáže najít nějaký další smysl a ten ho vlastně nastartuje, je spousta věcí. Já vím, že ve vás je teď taková ta velká bolest, která... Já nechci říct, že neodejde nikdy, ale... Budou vám dělat radost vaše vnoučata, budou vám dělat radost vaše snachy, které jsou, bude vám dělat radost váš... Já taky mám moc ráda, já si všech vážím. Jsou to šikovní jako ženský holka. Výborný. Víte, že byste všem chyběla? Já nevím ani. Víte, jak já už jim stejně nějak ani nemůžu. Co? V takovém rozpoložení, v jakém jsem, já jim ani nějak nemůžu pomoct. Ale to stačí překročit jenom ten pomyslný stín, o kterém mluvím. Najít ten nový smysl. Proč nepomůžete Karolínce s vaším bytem? Já jí chci pomoct, já jí pomáhám. Já říkám, Karolínko, dělej si v bytě, jaký chceš úpravy. Ale to není pomoc. Tak já, Maruško, co by za to zase kdo dal? Já vím, ale promiňte, že zvyšuju hlas. Já si pomoc představuji úplně jinak a my jsme s Karolínou o tom mluvili. To je to, že tam byla energie. Vy jste vymýšlela, vy jste říkala, a tady si to udělej takový, a tady si to udělej takový, a tady si to změní. A to já vždycky, já mám prostě byt, to je a pro teď mě. To není. To musí být všechno krásný, vyšperkovaný, že jo, bydlení. A proto ale vám teďka uklízí Ivana? Já už nemám na to ani nějak, víte. Ani sílu, ani nemám pro koho, já už prostě...
Už mě to nebaví, už jsem ztratila všecko, no. Ale jako řekni, jak jsem měla vždycky všechno napucované, opravdu. Tam se podlahy ke mně přišla listiačka a říkala, u vás se dá jíst podlahy, že? Ale já nevím, jestli se z toho někde ještě můžu dostat. Fakt, zatím v současné chvíli nevím, ráda bych, ale nejde to. Prostě to nejde, to ještě asi brzo. Čerství, půl roku není nic. Já vím. Já vím, jak mi to trvalo tehdy s Martinem. A zvládli jsme to. Ale byla jsem mladší. Přece jenom už to každý pátek je na mě znát. A... To na každém z nás. Maruško? Přišla jste kvůli... Nerada jsem přišla, teda musím říct. To já vím. Jako museli mě přemlouvat, no. A přišla jste kvůli tomu překvapení? Já nevím, jaký překvapení můžu mít. Já už se bojím, že všechny překvapení můžou vést jenom k horšímu. A já tím... už si nedělám ani nějaký naděje na nějaký hezký překvapení v mém životě. A já si zase myslím, že jsou překvapení, která mohou člověka potěšit. Někoho potěší dobrá kamarádka z dětství, někoho potěší jeho pedagog z dětství. Bejvávalo, no. Někoho potěší to, že se složí rodina a koupí vám báječnou dovolenou na místo, kam jste ráda jezdila. Ve dvou. Ta babička opravdu nepustí. My vám to povídáme, my jsme taky zoufalí. Já nejsem zoufalej, ale... Já nejsem zoufalej, protože já pořád věřím a doufám. Věřím a doufám, že... vás tak, a teď mi odpusťte to slovo, restartujeme. Že vás opravdu naladíme zase na chuť něco vědět, dozvědět se a... Já vím, že vy jste... A oni to vědí? Ne, nevědí, nevědí. Víte, my jsme měli jednu jistotu, že kdybychom to řekli Ivaně nebo Karolíně, tak to víte i vy. No tak... Nechtěla jsem říct, že... To je možný, ne? Že co žena neví, tak to nepoví. Tak v tomto případě jsme byli úplně přesvědčení, protože když moje kolegyně mluvila poprvé s kolegou, s Ivanou, taky Ivana nepustila ke slovu. S Karolínkou to bylo obdobné. A my jsme věděli, že když jsme jeli za vámi, takže už jste o všem věděla, takže... No. Překvapení. To překvapení může být dobré, může být samozřejmě špatné, může se nám povést a nemusí se nám povést. To je pravda. Na druhé straně vám slíbím, že přijde člověk, který... Ať se to může zdát být nereálné, toho v životě hodně dokázal. Funguje na 1000%. Má před sebou perspektivu velice hezkého života. V tom životě není sám a našel, jak se říká, parťáka svého života, tak jak vy jste to říkala o svém manželovi. A je to člověk, který si uvědomil, že udělal chybu, kterou musí napravit. Co když vám řeknu, že přijde váš syn, Karel? Ne. To není možný. My jsme o něm nic není možný. Já jsem myslela, že opravdu už ani třeba není. Je? A je z něho dobrý člověk, který si uvědomuje všechno to, co udělal. Mařko. Myslím si, že vám toho může hodně vyprávět, co všechno zažil a prožil. A kdybych to přenesl do pohádky, tak 1000 nocí se dá naslouchat. Tak co? Nemůžu věřit. Zvládnete to? Poprvé uvidíte Karolínu svého strýce.
Ivano, poprvé v životě uvidíte svého švagra. Karle, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak já nevím, jestli nezačít u mámy. Já vím, že se stydíte, ale... Ahoj, Karel. Anet. Ahoj, Ivana, to je Žadová. Těší mě. No. Z jakého konce to znamená? Návrat ztraceného syna, který se z toho darebáka proměnil v toho ukázkového? Asi tak. Karla? Co to bylo tenkrát, před těmi 20 lety? Mně bylo 21 let. A ve svém okolí jsem měl partu lidí, který jsem se držel, a to byla ta chyba. Parta lidí, která mě stáhla sebou na cestu, která v tu chvíli mě připadala správná. Postupem času jsem si uvědomil, že jsem udělal něco špatně. A trvalo to dost dlouho, než jsem si to všechno uvědomil. Jakou bolest jsem způsobil svým rodičům, celý své rodině a i sobě. Protože i mě samotného to samozřejmě celý v tuhle chvíli mrzí. Já když to vezmu úplně z jiného konce, tak když jsme vás kontaktovali, což svým způsobem vlastně nebylo vůbec těžké, tak jsme čekali, že tam bude chlap, kterýho nebudeme chtít mamince úplně servírovat. A řeknu to upřímně, že budete působit nevábně a nehezky a nevyrovnaně s životem. A když jsme vás viděli, respektive mý kolegové, tak jsme se začali smát, protože já vím, že těžký to musí být pro Ivanu, těžký to svým způsobem je pro Karolínu, protože ty vás neznají, ale kdyby se dalo říct, že existují trojčata, který jsou od sebe pár let, tak vlastně vy jste si všichni strašně s klukama podobní, jak s vaším mužem, který bohužel už není, tak s Ivanem, který je a který taky vůbec netuší o tom, že jsme vás našli. Je mi líto, že jsme vám museli říct, že váš tatínek bohužel už nežije. My jsme na to Karla připravili, protože asi by to nebylo úplně v pořádku, kdyby jsme tady začali říkat i takovéhle věci. To, že je vám to líto, to je prostě fakt. Ale já bych to vzal teďka na tu druhou notu, protože kromě toho, že žijete hezký život, že jste příkladným člověkem, vyděláváte spousty peněz, daří se vám, našetřil jste ty peníze, které byste měl vrátit mamince. Ale hlavně, že tady. Já vím, že nejde o peníze. Tak se budete ženit. Ano. Chcete se ženit. Poznal jste parťáka svého života. Znovu říkám to, co říká vaše maminka o vašem tátovi, že to byl parťák života. Takže už plánujete, že zakotvíte, že už peněz máte dost, práce funguje, tak se svojí ženou prostě počnete rodinu a tak dále. Práce je stabilní. S partnerkou jsme stabilní pár. Snažíme se o malý děťátko, aby byl náš potomek nějaký, buď holka, kluk, to už je jedno. Máte hezký dům. Máme dům na okraji Prahy, takže jsem kousíček dál, než kde jsem vyrůstal v Plzni. Úplně jsem utek od té Plzně, z toho plzeňského kraje. Ale vlaky sem jezdí. Tyton, ježišmarja. A vy to umíte i s autem, teď vy umíte říct. Ale no tak jo, ale tak Karel bude jezdit za mnou. Hlavně jim přeju, aby měli tak krásný vztah, jako jsme měli my s tátou. Já v to pevně věřím, protože opravdu až poznáš Libušku, tak... poznáš, až budeš mít svoje děti.
aby vždycky se zachovali pěkně, no. Jsou věci, které v člověku zůstanou a které jsou neměnné, ale vy jste toho za těch 20 let prožil tolik, že opravdu máte různá témata, o kterých můžete mamince vyprávět. A teď se nechci dotknout ani vás, Ivano, ani vás, Karolíno, ale až se jednou narodí váš potomek, ať už je to holka, kluk nebo dvojčata, tak taková babička se bude hodit. To určitě. No, já nevím. Jak nevím? Teď jste vypiplala tolik dětí. Ale jo, vypiplala. A přece jenom už na starý kolena to půjde hůř, viď? A já si spíš myslím, že to půjde líp. Jo. Že budete ještě víc kazit a rozmazlovat. Že tam nebude už ten rodičovský pohled, ale už to bude opravdu ta babička ze vším všudy. Ráda. Já potřebuju babičku. Musíme si já jsem hodně... si uvědomil, že potřebuju maminku, potřebuju babičku. Máme si co říct, viď? Určitě. Hodně co říct. Tak co myslíte si, že byl dobrý nápad sem přijít? Tak, nemusela jsem zrovna chodit sem na tu zprávu. jako stálo mě to hodně úsilí a nervů. Ale jsem strašně ráda teďko. Jsem. Stálo to za to, tak odpovím, stálo to za to. Karle? Ano. Jak jste to měl vlastně v životě naplánovaný? Protože nebýt toho, že jsme vás kontaktovali, našel byste v sobě tu odvahu přijít za mámou? Těžko říct, každopádně moje cesta životem nebyla zrovna jednoduchá, protože jsem v 21 letech neměl mentální oporu dospělého člověka. Já jsem byl pořád s partou lidí, který byli ve stejném věku, jako jsem já, a dělali jsme věci, které se nedělají. Postupem času samozřejmě jsem si uvědomoval, že jestli v tom budu pokračovat, tak to nedopadne dobře. A za těch 21 let, co jsem u rodičů byl, tak mi vedli jiným směrem, než jsem se teda vydal s tou partou. A v hlavě se mi to překlopilo. A řekl jsem, že takhle ne a že teda musím úplně jinak. Ale zase jsem neměl tu odvahu se vrátit domů. To nešlo. Tam jsem v tu chvíli měl jakoby dveře zavřený. Jasně. Určitě takový z mé strany. No, jasně. Ten blok tam fungoval, to chápu. A to je škoda. Víte, možná je to škoda, ale možná to Karla nastartovalo k takovému, jaký je teď. Asi, ale jo? Trvalo to dlouho. To jo, to určitě. Ale aspoň vidí, že žije. No, myslel jsem, že jsem přišla o dva syny. No, tak tady od toho jste nepřišla. No a co vy? Vy jste, teď to můžu říct naplno, vy jste váhal sem přijít, že ten strach ve vás pořád byl, ta obava podívat se mámě do očí. Ano, ale myslím si, že to byl ten impuls, kdy si člověk řekne tak teď. Kdybyste nepřišli, asi bych sám se neodvážil. Díky vám to byl ten správný krok, který jsem mohl teďka udělat, abych to špatný období, co jsem měl, abych ho tímhletím uzavřel. Yes. To bylo to poslední, co mi chybí. Aby to zapadlo do té mozaiky. No, na druhé straně, oni nevěděli o vás, vy jste věděl o nich. Celou tu dobu jste poslouchal, co se tady děje, a vaše maminka, ať to je tak nebo tak, ztratila smysl života do chvíle, než jste se tady objevil. Poslouchal jsem a samozřejmě to strašně mrzí. A já doufám, že tím, že já jsem udělal tenhle ten krok, tak že ty, mami, prostě se zvedneš psychicky a... Já myslím, že mi to hodně pomůže. Máme spoustu věcí, které si a musíme říct. Jsem strašně ráda, že tě vidím. Ani nevíš jak. Krásný pocit mám, krásný. Všechno špatný odpuštěno? Já jsem nevěřila, že může být ještě nějaký hezký překvapení. Jste zlatej. Já ne, vůbec ne, vůbec ne. On je zlatej, že přišel.
začnu u vás, protože vy jste teďka vlastně, promiňte mi to slovo, bezvýznam. Ne, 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 já si dělám legraci. Já vám strašně moc děkuju, to, co jste dokázal, to by mi vůbec... Já ne, to kolegové, kolegové a vy a mějte se krásně. Předělejte si ten byt podle svýho. Já si myslím, teď že nakonec se dopadne tak, že babička se třeba odstěhuje do Prahy a bude hlídat vnoučata. Hodně štěstí přeju. Děkujem. Maruško. Děkuju moc. Moc krát děkuju. Tak, držte se. A zazvonil zvonec a tentokrát to můžu říct s klidným svědomím. Pohádky je konec. Mějte se hezky.